přišli sršně, Baltazar v převleku za čerta a Dorotka jako anděl. Hned po nich babočka v račím kostýmu. Kobylka měla kostým kaktusu. Zlatohlávek šel za lva a Mandelinka za kuchaře. Pak přišla Liliana v kostýmu hroznového vína. Na šaty si přišila spoustu fialových balonků. Světluška byla v převleku tušky, Blecha byla za chobotnici, vodní hlemíšť Hugo za vojáka a Mravenec jako palačinka. Jinak máme tady připravenou spoustu soutěží pro malý, pro větší děti. Malí, když vyhrajou, můžou si vybrat obrázek. Pokud nechce tancovat, tak dáme pro začátek test, jestli znáte pohádky. No. Můžete na mě překřikovat ty odpovědi, to se nepočítá. Tak, kdo bude první vědět, ať vykřikne. V pařezové kaloupce žili dva rostomilé... Přemílek a Volchomůrka. Hurvínek je neposeda, průzkumníka zvědavec, louka s pohyblými očima. Jak se jmenuje tatínek? Nebo lépe řečeno Maxipsa, jmenuje se Fíš a mluví lidskou řečí. Jeho rychlý růst z malinkatého štěňátka zastavilo až... Pivo. Pivo. Správně, rychlo s pivo. Nazbíráme svoji barvičku hezky, dokud nebude plný.
Já mám doma 3, ale nejsou bohatý. Pravář má taky hodně a tygřík plní pěkně. Plníme, plníme. Tak, hezky plní. Nechceš? V převleku za tušku ji stejně nebudu potřebovat. Nabízela pomoc Světluška. Děkuji, řekla vesele Váška. Radostí zčervenala Líčka. Malí obyvatelé lesa zpívali, tančili a jednoznačně prohlásili, že nejzajímavější kostým má Váška, protože se z ní stalo sluníčko, které svítí i v noci.